Poslední červencový víkend patřil v Hradci Králové fotbalu. Již 16. ročník tradičního turnaje o pohár primátora města Hradce Králové se uskutečnil o tomto víkendu ve městě pod Bílou věží. Nadějní fotbalisté kategorií U12 a U14 zde soupeřili o vysněnou trofej. Letos se sjela zase špička České republiky, i ze Slovenska manšafty přijeli, ať už to je Trnava, Liptovský Mikuláš, takže měli jsme tady to nejlepší, co může být. V kategorii U14 nastoupilo celkem 24 týmů, v kategorii U12 dokonce 28. Viděl jsem tady jenom poslední zápas, ale byl jsem velmi překvapen, jak ti kluci hrají dobrý fotbal. Takže domnívám se, vzhledem k tomu, že tady byli žáci z těch špičkových českých fotbalových týmů, tak měl ten turnaj perfektní úroveň a ten, kdo ho vyhrál, tak skutečně musel prokázat vynikající fotbalové umění. Blahopřeju. Slavnostní vyhlášení výsledků a předání poháru za účasti primátora města se konalo v neděli odpoledne na Háječku. Vítězný tým 16. ročníku turnaje kategorie 14-letých o pohár hradeckého primátora FC Zbrojovka Brno. Primátorovi města profesoru Alexandru Hrabákovi, který vám řekne několik řadí slov.